Ahoj, vítám vás u dalšího rozhovoru v online síni Slávy. Tohle je rozhovor s Míšou Nemuchovskou, která je průvodkyní ke krásné zahradě. A já tě tu vítám, Míšo. Díky, že jsi přijala pozvání do tohohle rozhovoru. Ahoj, Pavle. Děkuji moc za pozvání. Jsem moc ráda, že jsi mě pozval. Můžeš nám říct něco více o sobě? Řekl jsem, že jsi průvodkyní ke krásné zahradě. A co přesně to pro tebe znamená a jak ses k tomu vůbec dostala? Tak já jsem vlastně takový průvodce, podporovatel lidí, kteří si chtějí vybudovat krásnou zahradu a nechtějí k tomu zvát nikoho třetího, jako myslím tím architekta, designéra, chtějí si přiložit ruku k dílu a chtějí si uskutečnit tu svoji zahradu sami podle svých představ, podle svých plánů a tak, jak jim to vyhovuje. A já jim vlastně dávám návod, postupy, různé triky, jak tu zahradu vymyslet, navrhnout, aby byla krásná nejen v létě, když všechno kvete, ale aby byla krásná celoročně a aby se na ní neudřeli hlavně. Protože spousta lidí má málo času a chtějí v té zahradě spíš odpočívat, než aby tam každý den vytrhávali plevel nebo ji pořád upravovali nějak. Takže já jim v tomhle pomáhám. Jaká byla tvoje cesta k tomu, že jsi vlastně vytvořila nějaký online projekt, který se zabývá zahradami a že jsi vlastně začala budovat tady tu, řekněme, expertní značku, prostě kdy pomáháš lidem udělat si krásnější zahradu, navrhnout jí vlastně své pomocí tak, aby se v ní cítili dobře. No, protože stejný problém jsem kdysi řešila já a nemohla jsem najít žádné informace na webu. Respektive byly tam jenom nabídky těch zahradních architektů a designérů a nebo tam bylo spoustu informací, co všechno v té zahradě mít, ale nebyl tam ten konkrétní návod, jak si to udělat, jak udělat tu zahradu, jak ji vymyslet, aby vypadala dobře. Tak já jsem vlastně hledala, až jsem ty informace našla na zahraničních webech a právě mi to tak strašně nadchlo a uchvátilo a říkala jsem si, že určitě nejsem jediná, kdo tenhle problém řeší a že právě těmhle lidem chci pomoct a ukázat jim, že to jde udělat si to sami, že můžou tak vlastně ušetřit, ale taky hlavně se realizovat. A ono potom, když ten člověk si tu zahradu vymyslí sám, tak je na ní pyšný a úplně jinak se v ní cítí, než když to dělá vlastně třetí člověk. Takže takhle, no a druhá věc, proč jsem se k tomu online podnikání dostala, tak je vlastně to, že už mi nedávalo smysl to moje zaměstnání a chtěla jsem vlastně lidem pomáhat. Prostě pomáhat a abych dělala v oboru, který mě baví a který mi dává nějaký smysl. Jak je to dlouho? A kdy vlastně přišla ta první myšlenka nebo první krok začít a kdy se začala něco dělat, vyvíjet nějakou aktivitu v tomhletom směru na internetu? To je tak 5-6 let, když jsem se začala o to zajímat a pomohl mě v tom vlastně David Kirš, asi jako většině takhle lidí, co už jsou delší dobu na tom internetu a ten mi ukázal vlastně, že to jde. Ale já jsem si potom celou dobu v tom tak trošku, nemůžu říct plácala, dařilo se mi, protože jsem vlastně všechno to propojení a nastavení webu, to jsem si všechno udělala sama, na to jsem jako docela pyšná. Ale pořád jsem tak jako lehce přešlapovala na místě. Takže bylo to takový, jakože krůček po krůčku, malinký krůčky jsem dělala, ale přece jenom to nebylo na to, abych z toho zaměstnání ještě úplně odešla. Takže si ten projekt vlastně měla, byl to takový nějaký přivýdělek a pokračovala se s ním zároveň při zaměstnání. Spíš jsem tak jako sbírala ty kontakty, protože jsem ze začátku měla trošku strach, co na to lidi řeknou, tak jsem měla jenom e-book zdarma. Pak jsem se trošku osmělila, dala jsem tam další e-book, který už byl placený, ale pořád takový ten ostych, to, co má člověk v zádech, jakože jestli to je dost dobrý nebo není, tak to tam bylo. Takže tak jako pomalinku s těma e-bookama jsem začínala. Jak to šlo s e-bookama? Docela to šlo. Nazbírala jsem pár kontaktů.
než jsem vlastně narazila na milionovou výzvu, tak jsem jich si měla tak 1000. Ale vlastně nebylo to pořád na to, abych si tím mohla vydělávat, nebo abych se tím uživila, tak. Já se ještě vrátím vlastně k tomu, protože jako pokud se chce vytvořit online podnikání, tak je to i o prodeji. Jsi říká, že se tam měla určitý strach, jak jsi čelila tomu strachu z toho vlastně se stoupnout před lidi a říct jim, prostě tady jsem na něco expert, tady mám na to prostě nějaké zkušenosti, nějaký know-how a tady se to kupuje, tady se to kupte. Jak se s tady tím poprala? Řekla bych, že se s tím peru doteď, ale je to čím dál lepší. Poprala jsem se s tím v podstatě tak, že jsem si říkala, že každý jednou začíná a každý, nebo spousta těch lidí byla na stejném místě jako já před těma 5-8 rokama, kdy já jsem řešila svoji zahradu. A tím pádem vlastně ty informace, co jim předávám, tak jim musí být užitečný. A snažím se vlastně vzdělávat a pořád to posouvat dál a dělat složitější věci nebo detailnější ty produkty, aby ty informace pro ně byly opravdu užitečné. A s tím prodejem vlastně se člověk pořád tak trošičku pere, ale vlastně díky taky milionové výzvě se posouvám dál a bořím ty hranice čím dál víc. Mm-hmm. A ty jsi vlastně v milionový výzvě spustila předprodej svého mini produktu o zahradách novýho. O čem přesně bude ten tvůj produkt, který připravuješ? Je to online kurz, který se jmenuje Zahradní tvaromagie. A je to o tom, že vlastně nejdůležitější v té zahradě, když si člověk navrhuje, tak je, jaký jí dá tvar, protože každá zahrada je jinak velká, dlouhá, široká a některé věci člověk potřebuje trošku zamaskovat nebo trošku pozměnit pro oko opticky, tak když kouzelník čaruje, tak vlastně potřebuje ošálit oči, aby si mozek myslel něco jiného, tak to stejný já učím lidi dělat s těma zahradama, aby vypadaly krásně, i když třeba mají podivný tvar, nebo aby vypadaly třeba delší, když jsou krátký. Takže já vlastně učím lidi, jak ty tvary v zahradě umisťovat, jak tvarovat trávník, jak tvarovat terasy a ty zpevněné plochy a vlastně učím je postup, který je důležitý, aby ta zahrada právě vypadala krásně, celoročně a nemuseli právě na ní tak strašně moc dřít a nestála je moc peněz. Mm-hmm. No, jo, já jsem viděl nějaké fotky, které si tam spolu s tím produktem sdílela vlastně na stránce toho produktu a říkal jsem si, jo, to je fakt dobrý, jako, že se mi to líbilo. Takže a klobouk dolů, si vlastně spustila ten třídenní předprodej. Jak se ti tam dařilo v momentě? Vím, že tam nějaký úspěchy jsou. No, když si vlastně řekl, že mám udělat v listopadu předprodej pro lidi, kteří se zajímají o zahrady, tak jsem si říkala, že to je úplný nesmysl, protože lidi v listopadu zahrady prostě už neřeší. Už řeší Vánoce a takovou tu zimní pohodičku a Vánoce a zahrady začnou řešit až zase v lednu a v únoru. No, ale ten třídenní předprodej mě maximálně překvapil a potěšil, protože vlastně za ty 3 dny se mi přihlásilo 50 lidí do kurzu. A vydělala jsem vlastně za ty 3 dny víc než za celý měsíc doteď. Vlastně ještě moje výplata třeba, když to tak řeknu. Takže fakt, no, jak jsi to okomentoval někde, že na to, že to lidi neřeší v listopadu, tak to je docela dobrý úspěch. To já gratuluju ti moc. Děkuji. Dobře, to znamená zároveň, hádám, že je to víc, než v momentě, než jakoby v historii, kdy si prodávala si tak po troškách ty e-booky a tak dále? Určitě, no. No, to vždycky znamená, to bylo čem pár rozdíl? Pardon. Čem je rozdíl? Co se udělala jinak? V čem je že rozdíl? Jako ten výsledek je o dost větší. No, 100%, protože poslouchám tvoje rady.
protože se snažím poslouchat všechno, co říkáš, snažím se držet krok s milionovou výzvou a to mi asi teda hodně pomáhá, že stíhám, že se snažím stíhat. A všechny ty metody, které nám vlastně předáváš, tak opravdu fungují a mě to teda fascinuje a zároveň jako za to moc děkuju, protože to funguje. A rádo se děje. Co, kdyby se měla vybrat něco konkrétního, jako co tam vnímáš jako hodně důležitý, že se třeba naučila novýho v milionový výzvě nebo za poslední období a poradit to i lidem, kteří třeba v tuhle chvíli nejsou v milionový výzvě a chtějí vlastně svůj vlastní projekt zvětšit, rozrůst. Co by to bylo? No, asi živá vysílání. Asi živá vysílání, což byla taky velká výzva pro mě a nejen pro mě, jak to tak vnímám v té výzvě, protože lidi na to opravdu reagují a třeba v rámci toho třídenního předprodeje jsem do své uzavřené skupiny vysílala i vlastně jsem navrhovala online zahradu, kterou jsem si den předtím vyžádala od jednoho z těch lidí tam a dala jsem online návrh a slyšela jsem takový názor, že už toho ukazuju moc a jestli budu mít co dávat do toho kurzu. A tak jsem si říkala, no tak, ale po tomhle vysílání se mi přihlásilo hodně lidí na kurz a dokonce i ta paní, které jsem navrhovala zahradu, si kurz koupila. Už jsem si říkala, že vlastně ta už nepotřebuje, ta už tu zahradu má navrženou a přesto ten kurz koupila, tak to pro mě byly takový jako milý překvapení. Takže vlastně skrze ty živý vysílání hodně dáváš a vlastně dokážeš, že to, co dáváš, má hodnotu a lidi se pak od tebe koupí. Ano, ano. Je fakt potřeba ukázat, že člověk má co dát a nebát se toho, že dává moc. Jako samozřejmě to musí mít nějaké hranice, ale pořád je teda hledám, ale jako ukazuje se, že tohle má velkou sílu. Že člověk ukáže, co dokáže, co umí udělat a co může nabídnout těm lidem. A potom vlastně ty lidi jdou za váma. Když se koukneš zpátky do minulosti, měla jsi nějaký moment, kdy se jako se nebyla jistá, jestli v tom online podnikání pokračovat nebo v tom tvém projektu, jestli to má smysl, jestli to má budoucnost, jestli to má dostatečný potenciál, nebo prostě přišla nějaká překážka, která tě málem odradila, nebo jsi vždycky byla jistá, tohle to chci dělat a budu to postupně rozvíjet, byť při zaměstnání. No samozřejmě, že těch překážek je spousta a toho váhání a těch pochybností se pořád objevuje, pořád. Řekla bych téměř denně, ale říkám si, že na to nesmím dát, protože vždycky se v zápětí objeví něco, co mě potěší, buď nějaký dopis od zákazníka nebo od člověka, který mi... Když jsme dělali ty dotazníky například, když jsme dělali dotazníky pro lidi, co vlastně je zajímá v tom našem oboru, tak mi tam spousta lidí napsalo, že mají, už teď si tvoří krásnou zahradu jenom díky mému webu a tomu, co tam dávám za informace. Tak to mě vlastně vždycky tak jako ten mail nebo nějaký takový dotaz, nebo ne dotaz, ale komentář od člověka, který mě sleduje, tak to mě vždycky jako posune dál, to mě vždycky dodá jako zase další energii a říkám si, že to má smysl. Mm-hmm. Ale jinak těch jako pochybností tam je pořád, protože člověk pořád pochybuje, jestli je dost velký expert, jestli ty lidi ho berou vážně, nebo že jo, jestli vůbec se tím má člověk zabývat, aby se tím uživil někdy. Ale opravdu tady to od těch lidí, ta podpora je hodně, hodně energizující. A co ten úspěch prostě teďka v momentě, kdy jsi prostě za 3 dny prodala jako za trojnásobek svýho platu. Jaký tohle to byl pocit? Docela by mě zajímal tenhle ten okamžik. Jaký to byl pocit? Protože já vím, že jsi mi říkala, že, nebo jsi psala v milionový výzvě, že jako to ptala ses, jestli vůbec dělat ten předprodej vlastně na podzim,
jestli to dává smysl, že lidi ty zahrady neřešejí. To znamená, hádám, že to bylo překvapení trošku. A co jsi prožíval? No, tak byly to takový smíšený pocity, protože neuvěřitelný, že vůbec se na to ty lidi přihlásili, že se vůbec dívali, že vůbec řeší ty zahrady a že chtěli se přidat do toho kurzu. Bylo tam i hodně lidí, kteří už si ode mě třeba koupili všechno, takže to jsou takový ti, asi ti skalní fanoušci, ale i vlastně takový ty pochybnosti, jestli teda opravdu jim dokážu dát, co jsem jim slíbila, aby nebyli zklamaní. A no prostě spousta takových strachů se tam objevuje, i když člověk má radost, tak se prostě objevuje i spousta dalších takových těch červíčků, který vrtají v hlavě. Já jsem rád, že to tu zaznívá totiž, protože já úplně nejsem fanoušek toho otvářit se, že je to jenom všechno super bez toho, aby jako to bylo vyvážen, jako že rozhodně není prostě uspět na internetu, nerovná se jako koupit si nějaký kurz a přes noc se stát milionářem. Takže není to úplně procházka růžovým sadem. Je tam pár trnů, občas se objeví, ale člověk prostě fakt musí asi zatnout zuby a záleží taky na tom, kvůli čemu to dělá. Jestli má opravdu nějaký velký cíl, jednak to, že chce teda pomáhat lidem a jednak to, proč vlastně sám osobně to chce dělat, že jo. Já třeba právě bych chtěla dělat konečně to, co mě baví a to, co mám pocit, že má smysl. Takže to je to, co mě žene teda hodně dopředu. To je přesně, teď jsi krásně nahrála a vlastně částečně i zodpověděla na tu moji další otázku, kterou jsem měl. Vlastně, co je ta tvoje hlavní motivace? I tím, že prostě se bavíme o tom, že někdy je to těžký, že někdy to není jednoduchý, máš a musíš překonávat různé strachy, pochybnosti. A takže co tě u toho vlastně drží a že ne pokračovat dál? Co jsou ty jako hlavní věci? Proč si vlastně vytváříš nějaký svůj online projekt, buduješ svou expertní značku a pomáháš dalším lidem přes internet? No vlastně je to to, že bych konečně chtěla být finančně i časově nezávislá. Že bych chtěla vlastně dělat věci, které mě baví, zároveň se tím teda živit a dělat to, odkud budu chtít a kdy budu chtít. A zároveň tím teda pomáhat lidem, protože vidím, že to fakt má smysl, protože ty lidi jsou to lidi, kteří prostě byli na tom jako já a já vidím, že to strašně pomáhá, že ty lidi jsou rádi a že to píšou mě, ptají se na věci a i když už teda mají ode mě třeba všechny ty e-booky, jsou v členské sekci, tak teďka vlastně si ještě koupili ten kurz. Takže vidím, že to opravdu má smysl, že ty lidi to zajímá a že asi teda dělám dobrou věc. Mm-hmm. Takže motivuje jaká mě to. Jaká je tvoje vize do budoucna? Plánuješ nějak víc? Vidíš jakoby dál, kam, kde chceš mít to podnikání? Nebo projekt prostě za rok, za dva? Nebo spíš řešíš aktuální strasti a radosti toho podnikání a dlouhodobou vizi příliš ne? Tak jak to pořád říkám, tak moje dlouhodobá vize je to, že bych chtěla tohle dělat naplno, už nebýt v tom krysím závodu. A teď momentálně teda řeším milionovou výzvu, den co den, a boj o čas s rodinou a vlastně s úkoly z milionové výzvy a zaměstnání do toho, teď ještě Vánoce. Ale chtěla bych udělat vlastně kurz, který bude zahrnovat od začátku do konce všechno, od toho, že si lidi zaměří zahradu a na konci jim prostě vypadne plán a ještě bych jim třeba chtěla potom časem to prodloužit o to, že si tu zahradu i zrealizujeme společně, jako v tom nějakém online kurzu. To je taková moje velká vize, udělat takový veliký kurz, třeba roční, že by od toho září si plánovali zahradu a potom na jaře v létě už ji měli úplně hotovou. Uvidíme, jak tohle se podaří. No. Super. A tak to s tím držím palce, věřím, že se to podaří. Věřím, že se k tomu i v milionové výzvě přiblížíme v následujících měsících, protože jsme teprve v půlce milionové výzvy. No a už máme toho tolik za sebou. Něco bojí, co ještě bude.
Budeme to už hodně opakovat, ale budeme tam přidávat různé věci a prostě ten start toho podnikání, já si myslím, že je nejtěžší. Popravdě, že pak už je to o tom vracet se k tomu, co znám a udělat to o trošku líp než minule. Možná k tomu přidat něco novýho, ale jakože ten start a vůbec na začátku se odvážit, prostě vystoupit, prodávat, natáčet živě a tak dále, že to je to nejtěžší a pak, když to udělám, tak už to můžu jenom zlepšovat. Mě by zajímalo. Já jsem to jenom ještě řeknu, jsem to možná řekla špatně, bojím se, co bude dál, ale zároveň se těším, protože vlastně všechno, co v té výzvě děláme, tak je o tom, že se trochu bojím a trochu těším. A trochu, jakože z toho mám radost, trochu z toho mám takový obavy. Pořád je to takový napůl, ty pocity pořád tak jako balancují, ale jako celkově z toho pořád to vyznívá pozitivně, že opravdu všechno zkoušíme v realitě a že to funguje. To je ten hlavní pocit teda z toho odborný. Dobře, když už jsme u té milionové výzvy, tak se tě zeptám vlastně jakoby i na ten průběh pro ty, kteří třeba nejsou v milionové výzvě. Já nevím, jestli jsi byla nebo nebyla i v mém mentoring klubu placen za svou existenci, to teď si nejsem jistý, ale vlastně pokud máš porovnání s nějakýma jinýma tréninkama, s nějakýma jinýma vzdělávacíma platformama, třeba co se týče toho onlineu, tak v čem se liší ta milionová výzva? V čem je pro tebe jedinečná, nebo co ti dává? No, určitě v tom, že všechno zkoušíme na ostro. Všechno zkoušíme na ostro a máme z toho okamžitě výsledky, reakce zákazníků. A potom teda, co strašně moc vnímám, tak je ta podpora lidí v uzavřené skupině facebookové. To je úplně výborný tahač, nebo jak bych to řekla, že nás to nutí vlastně, nebo vidíme výsledky ostatních a podporujeme se a ještě k tomu vlastně to člověka jako motivuje, aby nezůstal stát na místě. Takže to je úplně výborná věc. A jinak teda, jakoby, když to zhrnu s tou milionovou výzvou, tak to, že všechno děláme jako skutečně. Že to není jenom hra, není to jenom nějaké zkoušení, ale to, že vlastně opravdu jdeme do akce. Jsme akční, no. Jsme. Taky. Rok není za stolik času a věcí se musí udělat hodně, no. Tak jo, to je. Jo, jede to, je to raketový... Raketová výzva. Ale kdyby se se vším, co teď vidíš o onlineu a o budování expertní značky vrátila někam na začátek, třeba 3 roky zpátky, prostě někde, kde jsi byla méně zkušená v tom svém online projektu, co by si sama sobě poradila? No, nejspíš najít nějakého mentora, někoho, koho člověk bude následovat, kdo mu bude radit, nebo spíš ho usměrňovat, kdo mu bude ukazovat trošku tu cestu a probírat to s ním. Protože to se možná nezmínila ještě v rámci té výzvy, jak máme vlastně ty skupinky, kde se potkáváme osobně, tak to je taky výborný, protože vlastně pak člověk má komu napsat, s kým se poradit a nemusí to být ani odborná věc, ale jenom ta psychologie, ta psychika, jenom to, ta podpora mentální vlastně, že člověk říká, to nic, prostě to zase přejde, nebo to zvládneš, tak to je strašně moc. Takže vlastně určitě bych... našla někoho, kdo by mi takhle pomáhal, jednak psychicky a jednak teda v té odborné rovině. No. Mm-hmm. Ještě se tě zeptám na jednu věc, kterou taky si myslím spoustu lidí, co si chtějí založit svůj vlastní online projekt, řešej. A to vlastně přesně reakce zvenčí. Jak možná od blízkých lidí, tak prostě i od neznámých lidí na internetu, kterým se z nějakého důvodu něco nelíbí prostě. Setkala se s něčím takovým? A jak jsi to řešila, pokud ano? No, reálního hejtera jsem ještě neměla, tak asi ještě nejsem úplně ten in, úplně ten populární člověk, ale mám hodně trenérů doma, nebo jednoho velkého trenéra.
ale člověk se s tím jaksi jako vyrovná a protože vlastně i v rámci té milionové výzvy jsou tady ty psychologické návody, jak s těmi lidmi pracovat, tak vlastně všecko to jde vyřešit a člověk potom třeba s těmi trenéry mluví jinak, nebo se před nimi moc nezmiňuje a no, prostě všechno jde vyřešit, no. Už mám pocit, že díky milionové výzvě zvládnu všechno. To je hezký, to mám radost. A co se týče no, vlastně zahrad a lidí, kteří nás sledují a zajímalo by je i tady to téma a chtěli by tě sledovat, chtěli by s tebou být ve spojení, možná by je zajímaly i tvoje e-booky a kurzy, a kde tě můžou sledovat, protože mě to přišlo velmi zajímavé, takže se určitě koukněte. A kam se můžou kouknout? Děkuju. Je to www.jaksinavrhnoutzahradu.cz. Mm-hmm. Jak si navrhnout zahradu. Je to jednoduché. www.jaksinavrhnoutzahradu.cz. A tam se můžu podívat. No, super. A já ti děkuju za rozhovor. Ještě mám poslední otázku. A ta bude hodně na tobě taková volnější. Vlastně a máš už ledaco za sebou při tvorbě online projektu, takže pokud by si něco měla vzkázat méně zkušeným lidem, kteří se teprve rozhodují, jestli spustit svůj online projekt, jestli vlastně předávat nějaký svoje know-how a zkušenosti dál, co bys jim řekla, co bys jim předala ze své zkušenosti? No určitě to, že jestli máte nějaký sen, jestli toužíte dělat něco, co vás baví, tak určitě běžte do toho. Přidejte se do nějaké skupiny lidí, kteří vás budou podporovat, kteří vás budou vést a rozhodně se nebojte, překračujte svoje komfortní zóny, protože jedině to vás posune dál. Když budete přešlapovat na místě, tak se nikam nedostanete. V podstatě budete jenom pomalinku a bude vás pořád štvát, že neděláte to, co byste rádi. Takže asi tak. Tak jo, děkuju moc, Míšo, že jsi tady byla. Taky děkuju za pozvání. A moc děkuju za výzvu, je úžasná.